Čahoj, čazdar a nazdar u dalšího pokračování Lemplova gameplay ze hry SnowRunner. Máme tu poslední hlavní úkol odvíst tuhletu šílenou loď. Já jsem si na to vzal tohle z toho malýho Freightlinera. Jsem zvědavej, jestli to dá. Začalo trochu nějak lagovat. No. Jo, tak loď, co projíždí drátama, jasně, to je v pohodě. Nevadí. Ukaž to. Krása, ona je fakt velká. Já ani nevím, kam s tím jedem. Já jsem si chtěl jako vzít nějaký jako větší auto, ale já mám strach, že se s tím někde pak nebudu moc vytočit. Takže jsem si zvolil tohohle z toho prťavýho zmetka, se kterým už jsme jako pár takových velkých nákladů vezli. Já vím, že ono je to fakt jako... Počkej. Převrátit se, to není úplně v plánu. Jako. Jak se ta loď hejbe? Mě neříkej, že ta loď je schopná se jí převrátit. Tomu bych jako úplně nevěřil. Tak. Tady bude trošku sranda. Jo. OK. Dobře. Jo. Jsem přesně čekal, že se stane. Nevadí. Neřešíme navijáka. Tak. Mě bacha na šutry. Tady stejně utopím. Protože ta loď je jako evidentně nějaká těžká asi. Jo. Takže, už jsem zase seklej. Tak, zkusíme si pomoct tady. Tak. Tak ale tahej. Mě neříkej, že se ani nehne. Kdyby se to ani nehne. Dobře. A ono to nic nedělá. Mě neříkej, že jsme skončili. To mi neříkej. Já se potřebuji prostě někam pohnout. Aspoň. Mně mi připadá, že ten návěs se tam někde sekne. Že jo? Ale už. Tam byl seklý návěs. Jasně. Tam byl seklý návěs. Ale seklý furt. Tak, zkusíme to teda někam jinam ještě. No, ono tady moc na výběr není ani. Počkej, nakloníme loď, jo. Tak. Jasně. To vždycky pomáhá, tenhle ten fígl. Už to jako nejde. Tak to prostě normálně takhle naklonit. Je. Já to naklonil moc. Škovy oči. Musíme to naklonit zpátky. Tak to bude hrozný průsem. Tak. Jedem. Žádný převracení lodi nebude. To už bychom jako horko těžko vraceli na kolo. Ty krása. Tohle je hustý. Tady jenom tlačí mi tu klávesnici. Tak. Paráda. Ne, ještě nemáme vyhráno. Teď jsme se tam zasekli. To je taky slušný. Už jedem? Jo. Paráda. Máme automat. A svištíme. To bych do toho vůbec neřekl. To bude taková sranda. Šohoho.
Tak. Doprava doleva. Nic, co bychom nezvládli. Já už vidím, jak tady zahučím někde do nějakého bahna. Jo. Tak. Zkusíme, jestli to pojede na háčko. No, ono to má jeden na háčko. Otázka, jak dlouho. Tak, tady je kopečka. Ale hrozný průser. Bude na té silnici před tím městem, jak je to tam samá děura. To už vidím teď, protože když vidím, co to dělá, tak to nechce jet, jo. No, tady si to zkoušíme. Tady nás čeká spousta bláta dole. Ty krása. To bude hustý ještě. Tady dolů. To je jako jednoduchý. A přes tu loď nevidím občas, no. Počkej. Jak je celý, my jsme si lehli, jo. Já si prču. Lempl převrátí loď, jo. No to ne. Ty krása, já se tady nemám čeho chytit. A teď mám strach to i jako odpoutat, jo. Jak je celý, já převrátil loď? Ale možná, že se mi to podaří, jo. Nepodaří. Já to nemám tady za co otočit. Ha! Počkej. Třeba se mi to povede tady. Ne. Tady taky ne. Ty krása, Lempl tomu dal za uši. No, tak to jsem hotový, no. Tak to jsem skončil. Protože já se tady nemám kde chytit. Ani čeho. Je. No, tak to jsem udělat neměl tohle. Ohohoho. Vážení, tohle to je operace akce roku. Já vůbec nevím, co s tím mám dělat. Já nevím ani, jak to mám chytit. Jak to mám nadzvednout. Nebo co s tím, jo. Protože ono se to nechce ani hnout. Já si teď nejsem jistý, když to povolím. No, to si jde. A průser je ten, že ono to nejde. Že ono s tím nejde jako nic jiného udělat ani. Já to můžu odtlačit tamhle dozadu takhle. Já to můžu jako položit. A on to jede, ale. Ha! Už to nejde. Už je to dobrý. Tak moment. Uznal jsem, že je nesmysl. Proč to nemůžu přepnout zase do jiného auta? Vyměnit. Že Freightliner nebyl úplně dobrý nápad. Vzal jsem si na to teda tady. Tohle nesmyslnýho Derryho. Jenom si teď nejsem úplně jistý, jestli mám správnou montáž na vysoký návěs. Počkej, já tam nechci spadnout. Tam. To je dobrý na to, abych tam spadnul. Jsem tam zahrabal takhle Derryho. Potřebuji tam zahrabat další. Počkej, couvnout. A jeden pod to, tak. Připojit přívěs. A dobrý. Můžeme pokračovat. Ale má je ta loď. Mě dává zabrat. Zase tady pro změnu nemáme pneumatiky do bahna. Jenom, že je to dlouhý auto s dlouhým čumákem. A ještě ke všemu máme špatný pneumatiky. Špatný pneumatiky, špatný náklad a špatnýho Lempla. To je zase kombinace. Ale pojeď. Kámo, to musíš dát. Jdeme, neříkej, že to nedáme. Ještě mi zbývá kousek. Do prčic. Úplně nevychytal.
se tady soustředím na tu naší cestu, protože tady nás čeká ještě minimálně jeden brod, který je tady před náma, ten je daleko horší a těžší, ale změní zavěšení, tadá, no to možná mohli dát, no ale na háčku určitě ne, ne. Tak to nic, já jsem čekal, jak to tady přeskáču. A ono velký kůlový. Ale ta loď musí projet. Musím se mi jistý tím autem. Jsi krásný, no. Tím návěsem si jaký nejsem úplně jistý. Jsme tady nechytili někde nějaký shooter. No, jak to říkám. Už jsme se sekli. Tak jak se přitáhneme? Zkusíme to takhle. Tak. OK. Jo, tady to bez navijáku asi úplně nepůjde. Dobře. Tak, když si chceš se mnou hrát, tak si pojďme hrát. Tak. Dobrý. Jsme asi jako projeli. Když ne úplně tak jako doslova. Tak, pomůžeme si. Jasně. Asi budeme muset pomoct znova. Já se prostě takhle tady popotáhnem. Tak. Teď se chytnem tady. A musíme stočit kola. Jak nám to nevíde. Tak. Tyjo, to město vychází jen tak tak. Tak, dobrý. Musím se chytit nějak za tu loď. Ne. Tady. Tak. Pojď. Tahej to tam. No, tahej tam, tahej. Tak. Dobrý to je. Ne, není to dobrý. Úplně se to nepovedlo. Dobře, zkusíme. No, trhat stromy, aby nám šlo. Krása, tady je něco špatně. Už dobrý. Hlavně nezastavovat teďka. Protože tady vidím jako nějaký problém, který není úplně zřejmý. Yes, dobrý, projeli jsme to. Hlavně si musím dávat bacha na to, abych tu loď zase nepřevrátil. Tak. Ne. To ještě tady přes bláto, jo. OK. Zkusím jako přejet rychle. Ne, tak to úplně nevyšlo. Nevadí. Vezmeme si tady teda naviják a pomůžeme si. Tak. Tak, dobrý. Yes. Teďka tady se chytit. Jasně. Ještě pojeď. Ještě nám zbývá nějaký kousek, no. Ještě úplně vyhráno nemáme. Jo, jsme tady utrhli strom. Trháme stromy jenom. Tak, teď jsme se něčeho chytli. OK, pojď. Ne. Tak, prej ještě ne. Ještě to prej není úplně značka ideál. Počkej, to se převracím. Já se potřebuji tady chytit něčeho. No, nebo není čeho.
Že by to hodlá, jo. Můžeš mi říct, proč vypínáš motor? Jantare. Tak. To je řidič tohle, to je řidič. Já mu říkám, co tady má dělat. A on to nedělá. Tě tak ale pojeď, kámo. Já se potřebuji dostat z toho bordelu, jako. No, podívej, to nebude jen tak. To nebude jen tak. Já potřebuju ještě kousek se odsud dostat. Už to pojede samo. Aspoň doufám. Tak, dobrý. Už můžu jet. Ještě si přehodíme čas, protože já tady jako toho moc nevidím. Tak. Yes. Yes. Máme si tam asi 6. ráno. Tak. Ne. Pojď ale, kámo, pojď. Tohle se mi úplně nelíbí tady. Já mám z toho vůbec dobrý pocit. No, hele. No, má normálně problém mě tady vytáhnout nahoru. No, tak to tím malem bych tady neodjezdil. Tím malem bych to tady neodjel. To jsem si víc než jistý. Hm, ty on s tím má docela problém. Značka dolů, to nevadí. Tak. Trošku to tam dupej. Počkej, ale ne moc. Bych neskončil tady někde v lese. Tak. Na šutry ty mi úplně nevadí. Jsou mi tak nějak jako trošku ukradený. Lehce. No, tady z toho mám největší vítr. Ale. Protože ta loď se tady bude za prvý hrozně nahejbat. Tak. A za druhý je tady hrozně blbej terén. Počkej, já musím zastavit, my to musíme trošku sklidnit. Tak, už se zdohoupala, jo? OK. Projdem tady tím bahnem. Vlastně. Jsme v pohodě. Snad teda. Nejspíš. Tak tady už jako je to v klidu. Jenom, ale se nám to moc nerozhoupe. Potřeba dotankovat možná. Už dám, to už dojedu. Počkej, jdu úplně blbě. Zatáčím někde, kde nemám. Jsou ještě kousek dál. Je moc brzo. Já nemůžu ani hejbat moc myší. S pohledem. To dělá pak, co chce. Počkej, tady potřebuji odbočit. A první problém. Musím odbočit. Tak. Dobrý. Jasně, tady jsme projeli, to v pohodě. Já nevidím před sebe krucinál. Já nic nevidím. Nevadí, ale budeme to držet furt rovně. Budeme se držet původního plánu, že pojedeme po cestě. Tak. Tak, no, pojď. Tady vidím, že už měl trošku problém. Tamhle nahoru do toho kopce. No tady to taky nemáme moc naježděnýho, ale. Tak. Vidíme tam háčko. To by nám možná mohlo pomoct. Tak. Yes. Yes. OK.
krása, tady ho sypem, ale tady ho sypem. No, jsem měl chvilkama trošku sevřenou říť. Říť je ti jdeš líp. A jsme na vedlejší mapě. A kudy my tady pojedeme? Tohle je úplně jasný, že jo? Teď to vem po asfaltce. Tady po asfaltce. A tady to nějak pak už dopadne, ale... Já bych to vzal asi jako přes tuhle křižovatku a tady nám překáží ten velký návěs, ale tady už bych se nestočil zase. Ty krásu. No, tak to bude sranda. OK, jdeme na to. Já tady toho jako úplně moc nevidím. Tady budeme jako i hodně couvat. Tak. Je, hele, tady je převrácený mech. Jak se nám to povedlo? I s cisternou, ty kráso. My jsme si mohli dotankovat, no. Z té celéní cisterny. Tak. Dobrý. Palivo máme. To jsme vyřešili. Ono občas i to převrácený auto na bok se občas jako hodí. Hele, já tam nic nevidím, já bych vám hrozně rád dopřál nějaký lepší pohled. Ale já tam prostě nevidím. Ty krásové. Proč mám takový pocit, že to blbě řídí? Změní zavěšení. Je potřeba, aby to jelo spíš jako po svých kolech. A ne, aby mi to předzvedávalo ten tahač. Tak. Dobrý. Už tam skoro bude. Ještě kousek. Už tam budem, ty krásy. Počkej, kudy tady? Tady dolů. Yes. Je to jako v celku jednoduchý. Tady nás žádný moc velký překvapení nečeká. Tak. Vlastně. Tady přes bordel. Tady taky přes bordel. No, tady není nic. Nic tak závažného, že? Je v pohodě. Tak. Tady po silnici. Tak si trošku nadjedem. Ať se nám to nešprajcne. Jen tak to dáte. Tak. Dobrý. Ale ty pohledy tady moc nevymyslel. Ty krásu mi neříkej, že pojedeme tam do toho krpálu. Jo. Tak já tam dám to háčko. Ne. Teď ho tam dám. Jak se nám to rozjede. Musíme ten kopec přeskočit. Musíme ho přeskočit. Tak. Tak. Yes. Se docela povedl. Ty krásu. Už nás to tahá. Jeď. Tak. Dobrý. Tady doleva, to je jasný. Tady jako ani jiná cesta není. Tak teď se vytočit tady. Já by mohl být trošku problém v té zatáčce tam. To už vidím teďka. Hlavně bacha na ty značky. A jedna značka už nás trošku namotala. Tak. Ale dobrý. Dobrý, to vytočíme. Tak. No a teď nám tamhle bude překážet ten návěs. Co jsme si tam jako odložili. Takže to tam bude muset nějak zkrátit.
nebo natáhnout nebo něco. Ještě úplně nevím. V každém případě to musíme nějak projet. No, tady mi překáží tohle ten náš návěs, co jsme si tady odložili. A já si couvnu. Se protáhnem. No se protáhnem. To je to jen tak tak, ale... Jo. Ale vešli jsme se. Tak, a teď tam nezbývá už nic jinýho. Než tady se skočit takhle pěkně dolů. Poslat tam tu loď, jo. Tak. Yes. Je to tam. Je to tam, ty kráso. Tak jo. Nezdar u dalšího videa. Pokud jsi dokoukal až sem, dej palec a mrkni na moje další videa.